Co to dělá? Za miminko? Dáš pusinku, jo, Mimi, nebo jí koušeš hlavu? Co jí děláš? Nelo. Dej pusinku. Tak, tam Nelo slintej celou. Dej pusinku, Mimi. Dej pusinku. Má pusinku tam, no. A oči má, no. Pusinku, no je, ty celou zlíbáš. Kam jdeš? Kam jdeš? Tak nic. Kam jdeš? Nelinko? Neli, papa? Papa? Neli? Neli? Tak prce.